Haha, OK, takže já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme videjko z PSG Cupu, sorry, já se to řve. Celkem mě překvapilo, že nekončila sezóna, myslel jsem, že jo, a ukázal bych vám, jak moc dlouho jsem to nehrál, jo. Končí teda až po příští týden, OK. A jo, dneska půjdeme s Kubou a Atlantisem PSG Cup o Dynamika. Naštěstí jsou 4 prohry a 3 stage, tohle pokud nedáme, tak jsme fakt špatný. Jako, co můžu říct, jo, jako, ten skin je pěkný, ale kdyby měl dres Barcelony, líbil by se mi asi trošku víc. Nicméně, nevím, mohl přijít dost diváků a já jsem relativně dlouho videa z Championshipu nevydával, protože já jsem zatím nevydal ještě video z Championshipu, kdybych ten Championship nedokončil, takže je dost velká šance, že pokud tohle vidíte, tak jsme to dali. Ale není to úplně 100%, protože potřebuju content a nevím, co dneska točit, takže pokud tohle vidíte, tak není úplně jisté, jestli to mám nebo ne. Ale bude to teda probíhat tak, že dám tam vždycky jednu, podle mě tu nejlepší hru, co jsme zahráli na té stage, plus všechny prohry, pokud je dáme, jo, protože plus tam dává se ještě poslední hru z poslední stage, jo. Uvidíme, jak to bude, podle toho, jak dobrá bude, ale prostě ve zkratce, dejme tomu, dáme 9-0, tak z každé stage vybereme nejlepší hru a tu tam dám, jo, ať to nemá půl hodiny, to video zas. Ještě se koukneme do shopu, co je Freebox. Bylo by krásné, kdyby něco padlo, nicméně. Megaboxy kupovat nebudeme, protože moc mi toho padnout nemůže. Jsem se chvíli lekl, kde jsem vzal Star Power a Gadget na Stewa, ale to je vlastně PSG Cup, takže to tam máme. Naštěstí jsou fakt ty 4 prohry, takže tohle fakt si nedáme, tak to je hrůza, to je hrůza. To by bylo strašný, kdyby ne, takže já věřím v to, že to dáme. A držte nám palce, jdeme na to. We'll be right back.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.